Pane Putine, dozvěděl jsem se, že jste skvěle pomohl panu Depardieu a dal mu ruské občanství a taky, že byste v případě nouze mohl pomoct paní Bardotové. Tak mě napadlo, jestli byste nemohl pomoct i nám Čechům a nedat ruské občanství také Václavu Klausovi a Miloši Zemanovi a případně můžete vyměnit za Pussy Riot. My totiž tady v Čechách řešíme prezidentskou volbu, která je pro nás důležitá a je to takový souboj o duši nebo ducha tohoto národa. O to, jestli se přikloníme k té vysmívané pravdě a lásce, nebo k té nenávisti a lži. A je to také souboj mezi noblesou a buranstvím a mezi evropanstvím a provinčností. A potřebujeme volit Karla Schwarzenberga.